můžeš, nejdu tam, jsou idioti. Česarova. On má 50 korun, máš kavortek, když tak. Ale tak vortek chodí se, vok, takže on má peníze. Poink. OK, takže permamort. OK. Unlucky, Morte, žádný share. Unlucky, unlucky, nešlo nic. Takže Mort on 2 IQ. Vadí, nevadí. Tak se jsme problémy, můžeme hrát. Fanouš si měl trvat na TS-ku, už můžeme hrát. Když něco udělá, tak na něho Evok nebude zvát. Prud. Kamo, pičo, jo, hraj se jak buzerant skurvenej, vole, vymrdanej. Koko, ty pěkde najím, když aim nemá, vole. Zapomenul pod lavici, Anaki. Čopan, co? Protože je rybka v rhyme, protože tam jako hráč. Hop. Nice. Doufám, že tady ještě někdo aspoň. Halo. Proč máš na straně Mongra? Spíš by se z něj zeptal, proč má Mongra moje nastavení, ale ok. Unlucky! Co žereš ty ryby, vole? Nebudem build fightit, že ne? Ježiši Maria, vole. Kamo. Píčo, nesnáším tenhle úhel, kurva, tak ho nesnáším do píči. Vždycky si to tady všechno dojebu kvůli tomu. Ach jo. Čau, tripí. Kamo, proč musel jít to takovým úhlem? Čau, bys jedna ve jedna, ne. Za pět se přes. Já nevím, jestli se tam dá stavět, jo, dá, dobrý. Nestřílí mě to je docela v pohodě, no. Trošku mě to nestřílel, nevadí. Zůstaj takový. Jaké jedna ve jedna? Tak dej public case. Já nevím, já jsem měl hrát s Tomášem. A ten kripl je asi ještě spí, nebo já nevím. Jsem měl hrát s tím, jak na něho Buba udělal video. Nebo jak je v Buba video. To, jak jsem spadl. A, zdi. A maky. No! Zdi. Hej, je to real? Co je real? Počkej, já jsem teď... Tomá, nechci dostat laser, já teď nevím, jestli... Jo, je tam někdo. Ho, ho, ho!
Skoro, brácho, skoro. GG, chlape. Teď tady rybařil od začátku hry, aby pak umřel. Unlucky. To včera říká, jo, tu. Fake. Tak to je celý světy, GGS. Co za 500? No, bylo. Tu. Gulliver čistě dnes o 14. Kámo, ježiši Maria, zase nějaký děcko, co musí někam chodit. Mám díky moc za sub. Jak to, že to není resub? What the fuck? What is this? Že není resub. Okej, jdem tady vedro, kámo. Jen než se mám polit, kámo. Trošku. Kurva, to do píče jsem asi přehnal čet, že? Kurva. Okej, jsem hodně přehnal. Nevadí, každopádně mají mi díky moc za rysa. Okej, poslední sa, každopádně mají mi díky moc za pátý měsíc, jebetí, kámo. Díky moc, mají mi. Díky. To už nemalujem procent, poslední sub. Okej, pak přepíšu to, kolik máme subů. Nemluv jak Eminem mluví jak já, co? Jak se máš? Dobře. Kámo, se nedá hrát super lepí teď. Já hlavně chci mít mokrý kabel od sluchátek. Čau, to Sarova. Takže nám chybí 11 subů a budu vypadat jako Skull Trooper. Nice, let's go. Let's go, hype. Hejčete, přidal jsem by the way za 6 věrnostních bodů prodloužení streamu o hoďku. Ale nekupujte to uprostřed streamu, hej. Kupoval bych to spíš, když třeba budu končit nebo tak něco. Protože když teďka to koupíte, tak já sám nevím, jak dlouho teď budu streamovat, že jo. Takže to kupujte, až řeknu, že vypínám stream, ale tak něco spíš. Taková ráda jenom. Kurva, mám úplně mokrý trička. Okej, kontroler. Páčkařejm. Do piči, tohle musíme udělat rychle. On se pohne doleva, já tu hru jebu. Musím rychle vyřídit, rychle si začnu dávat big up, protože už tady běží další cripple. To není v mojím boxu, že ne? Oh. Kámo, ale, aha, jasně. No dej mu! Yes? To byl hitbox, věr. To mě nehitl, či to mají dvě. Čau, válko zdár. Ty piče, to co měl za matro? Okej, okay. Potřebuji do zóny a potřebuji skará, vyhrál jsem celou hru. Mám mokrý tričko, jest fakt do píči. Ty máš skará? Kde jsi? Kde je ten borec? Tam je.
Ne, ten nemá skara, ne? Nebo má? To nevypadalo, že by měl skara. A nebo s ním nestřílel. O jo, fakt ho měl. Co z něho za loot? Ty blázínku. Počkej, já si něco vezmu, budu mít volný slot. Čau, Engi. Čau, Vasek. Co si mám vzít, čete? Medkit. Utíkej. Okej, okay, GGS. Okej, okay, mám 3K matra, mám skara. Okej, okay, okej, okay, tak musím vyhrát. Co to místě? Vyřeším keyboard. Jak je? Dobrý, dobrý. Legit chillin. Půjdem po týhle řep se podívat na TS, čete? Jestli už tam dostali IQ. GGS fakt, sorry za toxic, to není toxic. Chill out. Mě se může obsávat z prostý slova. Nebo nadávky. O kamo, já jsem si tak dlouho nikoho nevěří. O můj bože, o. Kamo, prosím, já chci někoho vylejzrovat, když poletí. Prosím, kamo. Tak dlouho jsem si nikoho nevylejzroval, když letěl jumperem, kamo. Holy shit. On tady vlastně nově je, že? V těch publikách. To nebylo po mně, dobrý. Kamo. O, GG. Profík. Ne, prosím, umři! Chamo. Jako já jsem mu nevěřil, asi nemá další trepu, já jsem se leží bál. Nice aim, nice aim, nice aim. To jak cinklo. Dělej, přebíj, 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 jak je tady pozona, čelin. Rychle, rychle, mám 4 flopry, čelin. Tam je hodně lidí, tam nepůjdu. HG. Vylez, vylez. Ukaž tu hlavu. Kámo, ale ne takhle na piču. Kámo, já tady nechci blbfatit. Vezmu si snipu, kdyby byl poslední nějaký loupák. Loupák, tak dlouho jsem neslyšel. Tak, potřebuji. Proč do toho tak třískáš? Nebudu se vyjadřovat. Běž na TS, jak se hrá tohle? Protože tohle je docela YouTube materiál, víš? Přes jsem se polil, mám docela hodně killů, možná vyhraju. Takže nepůjdu to, aby mě tam do toho kecali. A pořád žijou 4 lidi ještě. Kolik máš earnings? Tolik jako moje IQ. 0. Kurva. Můžu s tebou potom? 500. S frédíky. Já můžu vejsti takhle matrem teoreticky, protože ho mám fakt hodně, ale potřebuju mu dát hlavu. OK, nepotřebuju mu dát hlavu, protože mám nejlepší jim na světě. Jo, píkuj, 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 píkuj. Oh, come on. Škoda. Potřebuju úplně nějakýho bota, ale to se jako asi jen tak nepoštěstí. Ježíši. Jak zabiju tebe, tak musím jít na tam toho, že ten se tam leží dělá bejsku. Kamo, kde jsi?